Čekání na novou sezónu je u konce. Už v neděli od 17 hodin se sešívaní představí v rámci prvního kola šance ligy na Slovácku. Do preview jsme si pozvali rodáka z Uherského Hradiště Milana Kerbra a Michala Tomiče, který v moravském klubu působil. Dlouho jsme se na to připravovali, ta příprava byla skvělá, měli jsme tam hodně mladých kluků, mohli jsme vidět víc hráčů, než bylo v minulosti normou, takže my se samozřejmě na ten zápas těšíme, že už je to tady, pro mě je to trošku speciální, že to je na Slovácku, s kama vlastně pocházím, takže já se do Hradiště vždycky rád vracím a už to bude druhý zápas vlastně za Slávy a minule byl vítězný, takže já se do Hradiště těším a doufám, že to zvládám. Mě to už dá se povedat chýbalo, skrz to, že vlastně jsem myslel to euro, tak dá se povedat, že už sa všetci veľmi tešíme, pripravujeme sa, makáme a vlastne konečne vyvrcholí to, na čo sme sa vlastne celú tú prípravu vlastne sústredili a na čo čakáme. Příprava na novou sezónu byla ovlivněna evropským šampionátem v Německu, na kterém měla Slávie 10členné zastoupení. Slovenský reprezentant Ivan Šranc se stal dokonce nejlepším střelcem celého turné. Já jsem mu hned písal, že toto zase budem počúvať minimálně půl roka a mi to iba potvrdil. Já mu to velmi prajem a velmi si to zaslužil. Tvrdo na sebe pracuje vlastně celý rok, tak toto byla pro něho taká čerešnička na torte, si myslím, a velmi si to zaslužil. Jsou v plný zátěži, říkám, dneska to byl takový první trénink, kdy jsme ten kompletní tým vlastně zapojili do toho celého tréninku. Včera to bylo ještě takový kombinovaný, že tam byl náročnější trénink, ale ty reprezentanty jsme trošku z toho vyndali. Měli taky sice náročnější trénink, ale nebylo to takový soubojovější, ale jak jsem říkal, dneska už to bylo komplet 11 na 11. Z důvodu zranění se o konečnou nominaci na Euro nemohl poprat slovenský záložník Michal Tomič. Jak je na tom aktuálně po zdravotní stránce? Já, keď jsem se připojil k týmu na tom prvom soustředění kondičnom, tak vlastně dá se povedat, že já jsem tam mal stále nějakou trhlinu, čo vlastně ukázali i po tom prvom soustředění ty testy, že tam ještě něco minimálně bylo, takže já jsem se vlastně postupnými krůkmi, naběhávaním, vlastně nějakými kondičními věcami jsem se snažil dostat hlavně do té formy, lebo tam už nehrozilo, že by se to nějak dále trhalo, ale přece jen mohl přijít nějaký blbý pohyb, který by to zas ovlivnil, takže pomaličkými krokmi s kondičákmi, kterým jsem teraz poděkoval fyzioterapeutům, že mě dali tak rychle dokopy, lebo přece jen ta trhlina byla 8 cm, čiže dost velká a jsem rád vlastně, že teraz to drží a můžu naplno trénovat s týmem. Posledních 5 vzájemných zápasů skončilo ve prospěch sešívaných. Na Slovácku však proběhla změna hlavního trenéra. Martina Svědíka v čele realizačního týmu nahradil Roman West. Jak se tato změna propíše do herního stylu Slovácka? Tak ono je to vždycky takové náročnější, když je tam změna toho trenéra, většinou ten tým chce se ukázat před tím novým trenérem, když to je vlastně první kolo, takže my ještě budeme si dělat nějakou analýzu, budeme ještě koukat s trenérama na videa, budeme to načítat, jestli tam jsou nějaké změny nebo nejsou a já si myslím, že budeme dobře připraveni, že to nebude tak nic zásadního, protože ti hráči tam jsou víceméně stejní, sice udělali nějaké posily, ale myslím si, že ta kostra toho týmu je tam podobná, neli stejná, takže my se určitě dobře připravíme a jdeme tam vyhrát. Dá se povedat, celé to Uherské Hradiště, dá se povedať, ten štadion je taky nepříjemný, velmi ťažko se tam hrává vlastně. Sám jsem tam hrával, sám jsem věděl, že keď ty superi k nám přišli, takže se jim tam nebude dobré hrát. Vlastně je to menší štadion, ale většinou chodí plný, hlavně na ty větší týmy, jako jsme my, Slávia. Myslím si, že bude to ťažké, kor je to prvé kolo, tak doufám, že toho zvládneme a přineseme odtiaľ 3 body. Asistent trenéra Milan Kerber promluvil také o zdravotním stavu kádru. Nechci úplně prozrazovat, samozřejmě máme tam nějaký zraněný hráče, uvidíme, jak to bude směrem k zápasu, ale už víme teď, že myslím, dva hráči tam mají nějaký zdravotní problémy, kteří nebudou připraveni na ten nedělní zápas. Zápas proti Slovácku můžete sledovat v neděli od 17 hodin na stanici O2 TV Sport. Slávisti, držte nám palce v úvodním kole ligového ročníku.